loňském roce jsme vám přinesli něco málo z příprav gulášů jednotlivých týmů v Tvrdonicích na soutěži ve vaření gulášů. Že je tato soutěž v Tvrdonicích oblíbená a vyhlášená, o tom nemůže být pochyb. Svědčí o tom nejen velký zájem o účast týmu, ale také návštěvnost. My jsme připravili v první řadě dobrou náladu pro lidi, kteří přišli. Máme 14 kotlů, takže máme víc, než jsme měli v loňském roce, a jako takovou zvláštnost musím opravdu zmínit, že místní rybáři nachystali rybí guláš, takže to si myslím, že je taková trošku specialita nebo zvláštnost tady, takže i já, jak třeba ty ryby moc extra nemusím, tak jsme si to jakoby ochutnali a každému to říkám, ať to zkusí, protože to bych tady vyzvihl, že to je taková trošku zvláštnost tady. 14 týmů, 14 kotlů, je pořád takový ten standard, že obecní úřad půjčuje kotlů. Ano, pokud se chce někdo přihlásit a je třeba z větší dálky, tak máme nachystané, letos jsme zakoupili další kotle, takže dáváme to k dispozici, pokud někdo má náladu a chuť se jít pobavit, protože to je především o tom, aby jsme se pobavili, a nejenom týmy mezi sebou, ale i pro ty lidi, protože je tady spousta doprovodných věcí od vína, koláčů, zákusků, to každý stánek něco má navíc, takže je to opravdu o takovém příjemném pobavení a o tom, jak se říká, sousedském pobavení tady mezi lidma, takže za chvilku nám bude hrát cymbálová muzika. Je 14 týmů ten strop, anebo byste to rádi ještě rozšířili dál? No, my jsme měli strop 12 týmů, protože jsme si říkali, že to je tak jakoby akorát, ale prostě přihlásilo se 14, tak to jsme říkali, prostě když se přihlásí, tak nebudeme říkat, že jakoby neberem, takže nechceme si nějaký ten strop stanovovat, protože vydávali jsme v jednu hodinu a teď jsem obcházel ty kotle a vidíme, že je skoro všude na dně a jsou 3 hodiny, bude první vyhodnocení a to teprve to odpoledne začíná, takže já si myslím, že jsme otevřeni pořád ještě, ale potom by to asi nějaké hranice mělo, ale zatím určitě to neomezujeme. Jak probíhá to vyhodnocení? Měli jsme takovou v uvozovkách odbornou porotu, která mě hodnotila, a potom máme žetonky, takže komu se líbí jakýkoliv guláš, takže máme dvojí vyhodnocení. Jaké jste připravili ceny pro vítěze? Tak standardně to, co se ke guláši dává, nůž, prkénko, vařečky a samozřejmě pivo, to se k tomu hodí. Nejen guláše se vařily, ale začala i burčáková sezona, takže ani burčáky nemohly chybět. Avšak akce je vždy pro celou rodinu, tedy nejen pro dospělé, ale také pro děti. A děti? Ty si na guláších velmi pochutnávali. Štěpánku, ty máš rád guláše? Jo. A hodnotil jsi taky guláše? Tak a teď mi řekni, který ti nejvíc chutnal a co ti na něm nejvíc chutnalo. Ten čtyřlístkový, ten chleba na tom guláši byl úplně nejlepší. Nejenže si děti pochutnali na guláších, ale měli k dispozici opět kolotoče a skákací hrad. A koho pak jsme to také nepotkali? Babi z Jamy, které jsme měli možnost vyspovídat v Týnci na guláších. Přijeli i do Tvrdonic a přivedli sebou i babenky a malování na obličej. Nejočekávanější pro týmy je samozřejmě vyhlášení výsledků. I když to asi není úplně to hlavní, všichni jsou napjatí a natěšení, jakže jim to letos vařilo. V letošním roce se na třetím místě umístil tým fotbalistů, na druhém místě tým Unicorn a vítězství obhájil tým obce Tvrdonice s Tvrdonským kotlíkem. Vítězů jsme se zeptali, čím si myslí, že jejich guláš oslovil porotu. My jsme vařili z hovězího masa guláš. A snažili jsme se to, protože jsme se naskládali z různých jako týmů, nebo neřeknu týmu, ale z různých zkušeností, co jsme měli, tak jsme tam každý vlastně něco přidali a neměli jsme teda hlavního našeho vařiče, pana Trechu, protože ten byl na dovolené, takže jsme měli vlastně návod na dálku a tímto způsobem jsme to nějakým způsobem upytlíkovali, zahustili, nachutili a bylo to výborné. Cenu za originalitu získal tým rybářů a my jsme se snažili pro vás vyzvědět recept na rybí guláš. Guláš ryb se jenom tak nevidí, takže jestli nám můžete prozradit aspoň tak trošičku, z čeho ten guláš přesně je? No tak kvalitní návod se nevyzrazuje, že samozřejmě, ale jako je tam, dá se říct všechno, co se dává do normálního gulášu. Je tam zelenina, paprika, rajčata, všechno, co k tomu patří. Takže a samozřejmě ryby. Jo? Jaké druhý ryb se tam použili? Dali jsme tam amur, kapr, sumec. Mezi návštěvníky jsme se vrhli, abychom zjistili, komu svůj žeton věnovali. Jsme přijeli z Lanžota. Který guláš vám nejvíce chutnal? Mně nejvíc chutnal Tvrdonický kotlík. A mně chutnal nejvíc Bonperos a Žízniví kuchaři.
nejvíc mě chutnal guláš od týmu Jatka, byl vynikající a můžu říct, že jsou nadmíru spokojený. Co vám v něm nejvíce chutnalo? Chuť a dobré maso měli udělané. Já se zeptám, protože chlapi jsou většinou odborníci na guláše, takže vaříte taky guláš doma? Samozřejmě. Vařím gulášek, ale nevím, kdybych tady vařil, jestli by mi šmakoval, takže nevím. Tak třeba příští rok se přihlásíte. Jasně, dobře. A poslední zmiňovaný guláš týmu Jatka také získal cenu veřejnosti. Za tuto oblíbenou akci patří velký dík hlavně pořadatelům. Pořadatelem je obec, samozřejmě musím poděkovat kulturní komisi a našim zaměstnancům, protože bohužel nám neměla test voda tento víkend, takže jsme byli nachystaní tak, aby jsme zprovoznili to sociální zázemí, toalety a pitnou vodu na ty guláše. Nakonec jsme to nepotřebovali, ale byli jsme přesto nachystáni, takže jsme to určitě zvládli ke spokojenosti. Vítězové!